Choto Uki. To je, oni jak to učejí, jenom si tam sáma centruje, to je hovnu, tam musí být těch hráčů jako obrana a útočníci, aby vybíjal. Co vidí to letní hodinu, tak tam vyběhnu, ne, tak tam hodinu. To na hodinu, vole, vážně, vám, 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 no ano, odnojí, to je dáto. A na hlavičku, jo? Jo. A ne koukat, že ne na holky. Čelem, ano, kam, no přesně. Ne, neříkám, že je to, ale takový chytěj, ale už říkám, že je to. To je to. Ta se napíná, nebo takhle se mám jít klap a stále se mám jít. No to je základ, vole. A když to měl hráč neumí, tak je nastavit patřit a vole za ním utíká za 3 metry. No tak to je špatná. Tak se honí jak blbé. No, no. Ale my jsme třeba hráli. Takové branky. O, to má zbojit.